Jak začít tenhle další retro rozbalovací koutek? Já bych to řekl asi takhle, návrat ke kořenu. Protože ten, kdo viděl můj první rozbalovací koutek v historii, kde jsem rozbaloval standalone datadisk k Armě 2, který se jmenoval Posily nebo Reinforcements, tak si jistě dost dobře pamatuju, že jsem porovnával obal Black Ops s Armou 2, nebo s tou zrovna rozbalovanou hrou, protože se tam, myslím, říká něco ve stylu, že se mi daleko líbí něco takovéhohle, než tady nějaký sedící frajer. Nicméně už teda v roce 2010, někdy v listopadu to snad vyšlo, říjen nebo listopad, to tak většinou ty hry, tahle značka vychází, jsem už teda neměl o téhle hře nebo sérii vůbec moc valný mínění, protože už jsem to říkal tolikrát, ale řeknu to ještě jednou. Od Call of Duty 5, který mě teda mimochodem bavilo strašně moc, já jsem teda hrál jenom beta verzi, ale bavilo mě to, nakonec se to pro gamingově neujalo a od Modern Warfare 2 nemám o téhle značce absolutně žádný iluze. Je to pračka na peníze, nebo ne pračka, ale spíš továrna na peníze, jestli to někomu líbí nebo ne, proto jsem si taky koupil polskou verzi. Což mimochodem mám i polskou verzi Call of Duty 2, ale tenkrát jsem to dělal hlavně z toho důvodu, že česká verze, která se tady prodávala, jakoby oficiálně stála nějakých 1200 snad, zatímco polská stála 700. A tady v tomhle případě jsem to udělal fakt jenom proto, že jsem nechtěl za další Call of Duty vyhazovat spousty peněz. Nicméně musím uznat, že i přesto, že jsem tomu dal 67% singlu a nějakých 80% multiáku, tak je to bezesporu lepší než Modern Warfare 3. A už se těším na Black Ops 2 a za 3 roky na Black Ops 3 a za 5 let na Black Ops 4. Jo, samozřejmě. Takže se nedivte, zkrátka, že to je v polštině, jo, protože je to polská verze, kdo by to byl řekl. Co se týče vnitřku, takže jo, Black Ops, blablabla a manuál. CD klíč vám klidně můžu ukázat, protože už ho mám dávno na Steamu. Je zajímavý, že u Black Ops, na rozdíl od Bioshocku 2 a ano, 1404, je ten je hezký lesklý papír. No ale co tady popisovat, jako co to je? Jo, kdybyste někdo nepochopil hud Call of Duty, tak tady ho máte. Mimochodem, dřív než mi začnete psát nenávistný komentáře, tak Call of Duty 1 považuji za nejlepší střílečku po Battlefieldu 3. U dvojky mám nahraný nějaký 1800 hodin. Čtyřka už mě moc nebavila, pětku už jsem zmiňoval od Modern Warfare 2, je to prostě továrna na peníze milovaného vydavatelství Activision. Takže tak. No a kdybyste si někdo chtěl uvagy, nebo asi poznámky. Takže kdybyste si někdo chtěl napsat poznámky Black Ops, třeba jak je ta hra těžká, co všechno tam máte za možnosti a tak, tak můžete. Takže tím se s vámi loučím v dalším rozbalacím koutku. Třeba ten byl rychleji, jako prase. No a nevím, jestli stínu, už se mi vybíjí baterka, tak nevím, jestli stínu natočit něco dalšího, uvidíme.